Pátek 21. června roku 2013 se v Příbramské sportovní hale konal večer bojových sportů. Při tomto gala večeru se mezi sebou utkalo 22 borců. Jaký vy máte dojem a pocit z celého toho gala večera? Tak samozřejmě, že s tím, že jsou to letní měsíce, tak nebylo to úplně dokonalý v tom směru, jakože tady bylo docela vedro, jako předtím vždycky, když se to dělalo třeba i v květnu. A jinak jako celkově, jako po organizační stránce, já si myslím, že jsme to jakoby zvládli dobře ve spolupráci KBC Příbram, ve spolupráci s Pankration Gym Příbram. A můj celkový dojem je dobrý, mám z toho dobrý pocit, kluci i samozřejmě naše jediná Lucka Pudilová odvedli velmi dobrý výkony a aspoň se zúčtovalo ta tréninková dřina, která tomu předcházela. Tím tedy následuje otázka, jak se vedlo Příbramákům? No, když to spočítáme, že jo, tak se nám jakoby vedlo dobře. Důležité je, aby ty kluci udělali opravdu výkon a to, že potom prohrajou, tak pokud jako dají do toho úplně všechno, je to v pořádku. Kdyby to tak nebylo, tak něco tam v pořádku není, že jo. Ale jako určitě nás to těší, že jsme vyhráli víc těch zápasů. Důležité je, jak se v tom zápase prostě pracovalo a jestli se tam odvedlo to, co se natrénovalo. Můžeme se na další gala večer opět těšit příští rok v únoru? No určitě, co se týče GCF, Gladiator Championship Fighting a Back in the Fight 3, tak určitě zápasy v kleci tady proběhnou. Měli bychom zase otvírat tu další řadu toho seriálu, která je vždycky v tom nastávajícím roce, tak určitě by měla začínat zase tady v Příbrami.